Ahoj, zdraví vás Piráti. Nenosíme růžové brýle, neslibujeme modré z nebe, ani neprorokujeme zářivou budoucnost. Nabízíme jasná konkrétní řešení. Pusťte nás na ně. Chceme právní stát, nikoli v systém ochrany vyvolených a vlivných. Efektivní justice slouží spravedlnosti, nikoli formalitám nebo dokonce zločinu. Výběr soudců bude otevřený. Každý soudce bude mít vlastní veřejnou kartu, která bude obsahovat záznamy o výsledcích a hodnocení. Karty bude moci využít kárný senát, například při odvolání chybujících soudců. Chceme osobní zodpovědnost za excesy při vydávání nezákonných rozhodnutí. Zrychlíme a zefektivníme justici, umožníme hromadné žaloby, zavedeme jednodušší třístupňovou strukturu a naprostou většinu služeb spustíme online. Zamezíme zbytečnému opakování důkazů, nežádoucím formalitám a kličkám, kvůli kterým unikají zločinci a politici usvědčení z korupce. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.piráti.cz a pusťte nás na ně.